Minulý týden se v Praze představila nová československá značka Romade, která přinese na trh moderní hedvábné šátky inspirované romskou kulturou. Výtvory značky Romade jsou určené pre každou jednu ženu, ktorej sa vlastne ten niektorý z tých šátkov zapáči. A teda dúfame, že sa budeš páčiť najširšej verejnosti. A vlastne vďaka tomu, že keď si to nejaká žena kúpi, tak pomôže vlastne viacerými spôsobmi rómskej komunite. A to práve akože aj tým, že bude šíriť to krásne posolstvo, ktoré táto firma má. A plus vlastne tie šatky vyrábajú rómske ženy, takže hovorím, že viacerými spôsobmi. A to posolství je jaké? Dušu nezviažeš. Rómsku dušu nezviažeš. Takže vlastne toto je akoby claim našej značky. Teraz práve môžete vidieť kolekciu troch kolekcií. Všetko sme rómske dizajneri. Jednu kolekciu som navrhla ja, druhú Pavel Berky a tretiu Markus Darsen. Projekt začal pred rokom predajom oblečenia, ktoré navrhovali aj neromskí modní dizajneri, akože celkom známi na Slovensku, ale každý bol inšpirovaný niečím z romskej kultúry. Každý si vybral nejaký ten svoj prvok a pretvoril ho do oblečenia. Akože naše kredo bolo, že nech to oblečenie není veľmi archaické, ale nech je to súčasné, ale má akoby ten kontext tej romskej kultúry. A jak vlastně vznikla ta spolupráce, nebo vůbec, jak jste přišel na ten nápad a ještě se vám podařilo do toho zapojit Markuse a pana Kisku? Jak se vám to vlastně povedlo? No, to je právě nápad pana Kisku, který oslovil mě, čiže mě se tato téma hrozně páčila a jsme si názorovo a osobnostně sádli, tak to tak nějako se začalo dělat. Čiže je to hlavně od pana Kisku. V prvom rade rómska kultúra podľa mňa patrí medzi tie najkrajšie a najfascinujúcejšie na celom svete. Plná nádherných farieb, živelnosti, spontánnosti, podľa mňa je úžasná. Takže sme boli veľmi radi, že sa zapojili do nášho projektu Rómsky modní návrhári, ktorí dali svoju dušu na platno. Ale takéto celkom, čo bolo na začiatku, bola taká túžba mať našu Európu, naše krajiny, tak lepšie, také, aby boli viacej spolu. Aby sme ľudí neposudzovali podľa farby pleti, ale podľa toho, akými sú. A ja si myslím, že práve prinášanie tejto nádhernej rómskej kultúry do nášho sveta dokáže vytvárať takúto naše krajiny lepšími. Zapojil ste sa třeba s motivem nejakým vy, ako do této kolekce? To nie. Mnoho ľudí si skôr kladie takú otázku, ako je možné, že bývalý prezident, ešte aj v mojom veku, sa dá do tak ťažkého biznisu, ako je móda, ale jedným cieľom bolo pomôcť. Pomôcť, žiaľ, tá diskriminácia a také tie predsudky, či v Čechách, či na Slovensku, či Rómom sú strašne veľké. A my musíme každý aspoň takým malilinkým dielom vyskúšať pomôcť to zmeniť. Chtěla jsem se zeptat, Pavle, jak jste se podílel vy na tomto projektu? Já jsem vlastně jeden z designérů, který vytvoril pro Romade šátky, designy, návrhy. A mám tady těž vlastně svou kolekci 6 návrhů originálních právě pro Romade. A ty motivy na těch šátcích si kreslíte, nebo vám je někdo dodává? To jsem všechno vlastně nakreslil a pak jsem to různě jakoby skládal dohromady. Každý ten jednotlivý šátek má nějaký, má svůj příběh. A tak to jsem vlastně jakoby tvoril tu šesticu těch návrhů, takže za každým stojí nějaký příběh, nějaké intimní vzpomínky z dětstva, co si pamatám, a každý vlastně šátek má i svůj název speciální, takže je to takový jakoby vhled do jednak romské kultury, ale trošičku jako takový intimní pohled na to moje soukromí romské. Vím, že některé kousky vaše ráda obléká i paní Pavlová. Co má nejradši od vás? No, s paní Pavlovou to byla vlastně spolupráce, kde jsem navrhoval pár modelů, ona si některé vybrala, které jsme realizovali a tím za to v podstatě nějak tak to jakoby, nech jsem poradit, ukončilo, protože nevíme, ako to bude dále pokračovat, ale byla to krásná vlastně zkušenost a já jsem jej předložil několik návrhů, ona si vybrala některé z nich a ty jsme realizovali a tím toto vlastně jakoby začalo. A co ráda nosí podle vás? Já si myslím, že paní Pavlová
Pavlová má ráda jednoduchý styl, možná jako není to úplně typ ženy, který by se jakoby na veřejnosti ukazoval v rámci jakoby toho, té módy a toho fashion, takže je asi k tomu i přizpůsobuje svůj šatník, že je ráda taková, i když jako je pravda, že má ráda podle mě i výrazné barvy, protože a to jako blondýnka je strašně jakoby svědčí, ale myslím si, že má ráda takový ten sportovní, domácí styl a v tom se cítí asi pohodlně. No já jsem dostal svobodu od pana Kisku, takže to bola voľná ruka a to u mňa odštartovalo to, že som teda rozmýšľal, že ako to spraviť, čo spraviť, ako to spojiť. A spojil som to práve tým, že vychádzal som z grafitov, ktoré som predtým robil v minulosti a vlastne vychádza to kompletne celé z tej tvorby tých grafitov. Od steny sa to dostalo až k tomu modernému umeniu, čo bol ten najväčší sen môj, že dostať sa z tej steny, z tej ulice niekam, kde to teda už funguje ako umenie. No, sú to už 2 roky a bolo to počas mojeho štúdia na Vysokej škole výtvarných umení, kde došla takáto ponuka, že hľadali dizajnera a jak sme sa dali dokopy a sadli do toho koča, tak už sa to ťahá 2. rok a čo sa týka tej spolupráce, stále vymýšľame, ako to obnoviť, ako to zlepšiť. No a dúfam, že budeme vymýšľať ďalej. Kedy nad tým rozmýšľam dlho, niekedy to príde same, že dojde tá múza a čo sa týka tej výroby, no je to robené aj rukou, aj cez počítač, aj cez digitál, takže niekedy sa to nezdá, že je tam hrozne veľa tých ťahov a niekedy to je proste tak z hlavy, že proste človek si to rozmyslí, teda ako ja, že asi približne ako by to malo vyzerať a už to nehávam na tú slobodu tej mysli, že... Lucie, ty prodáváš, změnila si práci nebo něco takového? Možná na chviličku ano, ale rozhodně dneska tady neprodávám šátky. Ale já jsem vládní zmocněnka pro záležitosti romské menšiny a tyto šátky mi dávají velký smysl, protože otevírají naši romskou duši veřejnosti a hlavně mají sloužit k tomu, abychom odborávali ve společnosti stereotypy a hlavně, když se asi podíváme třeba na tenhle šátek, tak se podívejte, jak je úžasný a hlavně ho navrhovali naši romští designéři a dal pan prezident šanci mladým Romům, aby ukázali svou duši. A taky tyto šátky nám otevírají komunikaci a dialog s různými lidmi a určitě je fajn, že si to někdo koupí a třeba úplně někdo, kdo není úplně tematicky pracovně nakloněn romskému tématu a může si tento šátek koupit a vlastně podpořit myšlenku nějaký romský diverzity a hlavně anticikanismu, protože anticikanismu jsme letos popsali a definovali jako definici, kterou přijala vláda České republiky a tím jasně dala najevo, že v České republice existuje anticikanismus a je potřeba s ním něco dělat a bojovat s ním a toto je jeden z nástrojů, jak s ním můžeme bojovat. S panem prezidentem Kiskou jsme komunikovali už dřív a samozřejmě jsme se bavili, že to je naprosto inovativní projekt, který mi je hodně blízký. Tento projekt opravdu dodává vlastně ten obsah toho anticikanismu, protože to je přesně to, jak bychom měli nenásilnou formou otevírat toto téma. Vlastně je to jako příjemný téma, módní téma, který může zdobit ženy, může toho použít jako dárek, ale současně jako to má nějakou filozofii a to je vlastně přesně to důležité, co chcete jako té společnosti říct. A hlavně jako má to několik těch gradeů a těch stupňů toho, že jednak je to takový inovativní projekt, sociální projekt, zapojuje Romy, to znamená, že jsou i ty návrháři Romové a současně budou zapojovat třeba právě i švadleny, třeba i muže švadleny, který budou šít tyto šátky. Co by si popřála této galerii, tomuto projektu? Hodně štěstí, ať se prodávají a hlavně otevírají tu romskou duši a otevírají ten prostor dialogu. Koukám, že máš na krku šátek, jak se ti líbí, jako jsi spokojená s ním, ráda nosíš šátky? Ráda nosím šátky, už dlouhodobě, protože jsem nějakou dobu pobývala ve Francii a Francouzi jsou jako typičtí, že nosí hodně šátky. A já jako nosím různorodý šátky a tento šátek je právě Romalíza. A velmi se mně líbí. Paní Voldánová, nosíte ráda šátky? Já nejsem úplně klasický šátkový typ, nicméně, když mi ho někdo hezky uváže, nebo ho mám k čemu vzít, tak je mám vlastně moc ráda. A tyhle šátky mě strašně baví v tom, že mají opravdu duši.
že jsou určitým návratem ke kořenům. Ono tady o tom byla spousta krásných slov a já mám ráda, když něco má duši. A myslím si, že tyhle šátky budu nosit s velkou radostí. Líbil se vám přímo nějaký konkrétní tady a přímo od nějakého návrháře? Já jsem si vybrala tenhle od Pavla Berkyho, to je vlastně to tajemství, ale jinak musím říct, že když jsem je tady viděla vlastně naživo v tom velkém formátu, protože zatím jsem je prohlížela jenom na tom e-shopu, respektive na stránkách Romade, tak jsem si říkala, jakou mají neuvěřitelnou pozitivitu a energii. A když jsem od jednotlivých návrhářů slyšela vlastně ty příběhy, které jsou s nimi spojené, tak nepochybujte o tom, že tohle rozhodně nebude poslední šátek, který mám z Romády. Já bych popřála projektu, aby se dostal mezi lidi, protože to je vlastně základ toho úspěchu. Aby o něm lidi věděli, aby si našli k němu cestu, aby samozřejmě podpořili všechny ty, nejenom mistry a umělce, kteří umí tvořit takhle nádherné věci, ale podpořili všechny ty, kteří to potřebují, protože když se nezbavíme těch předsudků, které máme, tak to s naší společností, a to je jedno, jestli českou, slovenskou nebo jinou, prostě půjde o 10 k 5. Koukám, že rád nosíte šátky, je to tak? Je to tak, ano, a netrvá to dlouho, tak jako podle mě před 2 rokama, jsem začal před 3 rokama a snažím se ze světa si vozit vlastně šátky, mám rád různý bazary a tak, sekáče, tak už mám takovou sbírku a teď tady přibyl nový do sbírky. No. A jak se vám líbí vlastně šátky v rámci projektu Romade? Moc, já hlavně samozřejmě nejde jenom o ten vizuál, ale vůbec o tu myšlenku, kterou to v sobě má a to, že to upozorňuje na vůbec romskou komunitu a na kulturu, kterou v sobě má a která je skvělá, která vlastně mnoho lidí baví a možná si ani neuvědomují, že to je romská kultura, která je baví. A samotné ty designy jsou prostě moc hezký a já jsem šťastný, že ze Slovenska se tenhle projekt přesunul i k nám a my ho můžeme si ho užívat taky. Věřím, že každý podnikání je těžký asi v dnešní době, zároveň díky sociálním sítím se dá spoustu věcí urychlit a z čehokoliv se dá udělat velká věc, tak to bych samozřejmě přál i projektu Romade a já bych přál, aby se ty šátky dostaly k co nejvíce lidem a aby se staly takovejma jejich amuletama, protože pro mě třeba šátek je takovou věcí. Je to věc, která vás nějak ozvláštní, kterou máte spojenou třeba s nějakým místem nebo s nějakým člověkem, s tím, kdo vám ji dal tu věc nebo kde jste si ji pořídili a je to pořád s váma nebo se vzpomínkou na nějakého člověka, tak to bych přál, aby tohle skrze šátky Romade, aby se tohle dařilo.